který má mnoha sedletou tradicí. Další takovým tradičním veletrhem je Lipsko, které vzniklo jenom o pár desítek let později. Jinak většina knižních veletrhů vznikla buď na začátku tohoto století, nebo většinou až po druhé světové válce. I ten Frankfurt v podstatě nějakých 100 let vůbec neexistoval a až po druhé světové válce se nějakým způsobem restartoval. Z toho vyplývá taková ta hlavní funkce těch veletrhů, taková ta kontraktační, kdy se potkávají ty obchodníci s těmi právy, s knihami, s tiskaři a nějakým způsobem tam mezi sebou uzavírají nějaké obchody nebo jednají. To je taková ta věc, kterou všichni vnímají, že to je ten veletrh, ten, řekněme, velký obchod s knihami a s literaturou. Vedle toho samozřejmě je ta druhá složka, což je nějaký showcase nebo ukázka, že tam lidi jezdí ti lidé z toho oboru, aby se dozvěděli, co je nového, načerpali, seznámili si s novinkami a tak. To je pořád to, kde jako moc nevybočujeme z toho rámku těch veletrhů, jak vypadají i jiné veletrhy s jiným zbožím, ať už jsou to strojírenské, textilní, jakékoliv jiné. Ta literatura je samozřejmě specifická, je vnímaná jako nějaký nositel myšlenek a tím se vyprofilovaly hodně i ty knižní veletrhy. Že se kromě, řekněme, nějakého veletrhu knížek a papíru a tisku posunuli do nějakých veletrhů myšlení nebo vůbec setkávání různých myšlenkových směrů a podobně. Tak dneska, když právě přijedete do toho Frankfurtu, já o něm budu mluvit hodně, protože je opravdu největší na světě a je takovou jako esencí toho veletržního provozu, tak tam prostě vedle těch stánků, těch nakladatelů, vidíte stánky různých církví, vysokých škol, univerzit, běžných škol, prezentují se tam armáda, v podstatě všichni, kdo nějakým způsobem chtějí sdělit svoji myšlenku. A ten Frankfurt je dneska vlastně možná více jako společenskou a politickou událostí, než tou událostí právě obchodní a ještě méně teda událostí jako literární. Tam protikladu bych zmínil právě třeba to Lipsko, které na té literatuře hodně staví do Lipska, zatímco do toho Frankfurtu, který je jakoby rozměrově větší, přijede řádově nějakých 300 tisíc lidí, tak do Lipska jich přijede 500 000 a je to dáno tím, že poté, co se tam odehraje tady tenhle ten běžný veletržní ruch v průběhu dne na tom výstavišti, tak v samotném Lipsku je potom otevřeno několik set míst od kaváren, přes knihovny, po divadílka, kina a všude se čte, všude se představují autoři a je to opravdu takový jako festival čtení. Když ještě se bavíme o těch rolích těch veletrhů, tak třeba hezký příklad toho, jak vlastně veletrhy jsou opravdu spíše o těch kontaktech a o těch kontraktech, tak je hezký příklad Boloňa, což je největší veletrh dětské literatury na světě, kde se sjíždí, kde zase musí být všichni, kdo s nějakým způsobem se zabývají dětskou literaturou a na ten veletrh mají zákaz vstupu děti, což je takový paradox, ale je to právě proto, aby ti obchodníci a ti další měli čas na tu práci a nemuseli si tam s dětmi povídat o tom, jak ta její knížka je hezká a tak dál. Vedle toho takovým fenoménem jsou latinskoamerické veletrhy. Ty trvají třeba měsíc a přijde na ně 2 až 3 miliony návštěvníků. Tam je to zase dáno tím, že je tam strašně malá síť knihkupectví a už vůbec knihoven. Takže ty lidi to vnímají jako vůbec tu příležitost se k těm knížkám dostat. Takže opravdu tam to funguje jako taková velká fiesta pod širým nebem často, kam se prostě sjede 1 milion lidí a nakupují knížky ve velkém a tak dále.
Tady většina těch mezinárodních veletrhů vlastně hodně upozadňuje vůbec prodej knížek běžným zákazníkům, čtenářům. Ten kontakt se čtenáři je tam hodně upozaděn. Ještě bych zmínil veletrh v Göteborgu, který je asi největším veletrhem ve Skandinávii, a ten zase naopak vznikl jako seminář pro knihkupce. Tam to funguje tak, že máte vlastně ten obrovský veletrh, kam přijde ten slavný spisovatel. Ten slavný spisovatel tam, což je i smluvně dáno, tam nestráví více jak 20 minut, kdy se podepíše pár lidem, ukáže, napotí se takhle se svojí novinkou a poté odchází do horního patra k těm knihkupcům a k lidem, kteří si zaplatili poměrně vysoké vstupné za to, že pak od něj dostanou dvouhodinovou přednášku. A my jako Svět knihy v Praze jsme v jednu chvíli byli v pozici, kdy jste z Brna, takže to možná znáte, že vlastně všechny ty veletrhy, které jsou jenom veletrhy, tak pomaličku se zmenšují až zaniknou, protože co si budeme říkat, jsme v době onlineu a v podstatě veškeré tyhle ty jakoby styky mezi obchodníky a tak se můžou pohodě odehrát online a je to mnohem levnější, než letět přes půl zeměkoule, dohadovat se někam o právech. Takže kdyby jsme v podstatě byli jenom tím klasickým veletrhem, tak i s ohledem na to, že jsme Česká republika, která jejíž knižní trh je pro ty velké obchodníky opravdu zanedbatelnou položkou, tak bychom asi dneska už neexistovali. Proto se taky jmenujeme Mezinárodní knižní veletrh a literární festival a snažíme se vlastně posilovat tu složku toho, že jsme tím festivalem literatury. My se konáme každý rok v květnu, je to čtyřdenní akce, která se odehrává na pražském výstavišti, což je naše, myslím si, velká komparativní výhoda v tom, že většina těch veletrhů na světě se odehrává v takových těch velkých moderních halách, když toto výstaviště v Praze vzniklo v roce 1892 kvůli jubilejní výstavě a je to prostě secesní záležitost uprostřed parku. Lidi to tam mají rádi právě kvůli té atmosféře. A i to byl jeden z důvodů, proč jsme chtěli posílit vždycky tady tu festivalovou složku. A já, když jsem v roce 2016 nastoupil, tak jsem se na tohle to zaměřil. A dneska jsme minimálně půl na půl festivalem a půl na půl veletrhem. Vždycky jsme tam měli poměrně silnou složku toho prodeje těch knížek přímo těm čtenářům. A vlastně vnímali jsme naši důležitost vždycky v tom, že tam dochází k tomu kontaktu toho čtenáře, jak s tím autorem, tak s tím nakladatelem, tak s dalšími lidmi z oboru. A to je vlastně ten největší přínos, největší přidaná hodnota, kterou tomu čtenáři dáme, protože on si dneska může o tom autorovi všechno přečíst, může si s ním pustit nějaký online rozhovor, ale vlastně ten osobní kontakt je osobní kontakt. A musím říct, že paradoxně čtenáři, kromě toho, že vyhledávají ty autory, tak hodně vyhledávají i ty lidi od knih, ty nakladatele, ty překladatele, prostě lidi, kteří mají rádi knížky, tak je zajímají i ti další odborníci. A to je, myslím si, ta hlavní devíza, na které my stavíme náš veletrh. My během těch 4 dnů k nám na veletrh přijde zhruba 50 tisíc návštěvníků. Od roku to roste. Chtěl bych vám říct, kolik se tam u nás prodá knížek, protože je to určitě strašně velký číslo, ale bohužel u nás platí taková zásada, že nakladatelé obecně strašně neradi sdělují jakékoliv informace, co se týče jejich prodejů a podobně. Nicméně se nám odehraje řádově asi 700 akcí, což když si to jakoby promítnete do těch 4 dnů, tak je to opravdu v podstatě nekonečná šňůra nějakých akcí. A nejsou to jenom nějaké jenom křty a čtení, ale snažíme se právě, aby
ty debaty, které tam pořádáme, měly nějakou přidanou hodnotu. Jak jsem už říkal, tyhle ty akce jsou jakýmisi i festivaly myšlení, nejen festivaly knížek. A dneska jako lidi, když se potkají třeba s tím autorem, tak je až tolik možná nezajímá, co napsal v té poslední knížce, a kdo je vrah a tak, ale zajímá je jeho myšlenkový svět. A knížky nepíšou jenom samozřejmě spisovatele, ale píše je spousta dalších lidí, a ti všichni se vlastně potkávají na tom našem veletrhu a vznikají tam, myslím si, velmi zajímavé a podnětné diskuze. Každý veletrh má svého čestného hosta, to je taková tradice, že se vždycky vybere nějaká země, která je čestným hostem daného ročníku. My jsme v loňském roce měli jako čestného hosta Itálii, předtím jsme měli Francii, předtím byl covid a měli jsme mít Polsko, což je strašně velká škoda, protože s těmi Poláky jsme připravili obrovský program a ten jsme nakonec potom museli spláchnout do záchodu. A loni jsme taky měli hodně silný program ukrajinský. Byli jsme vlastně první akcí, která po začátku ruské agrese byla schopna přivést ty Ukrajince jako autory a jako nakladatele skutečně do Prahy, protože vlastně předtím jsem byl na několika veletrzích, kde vždycky ten ukrajinský stánek byl jenom prázdný a bylo tam, nemohli jsme přijet, podpořte nás, tak nám přišlo právě mnohem důležitější je opravdu přivést. A myslím si, že to byl strašně jako hezký a silný moment. Tady tohle je zrovna fotka z takového představení, který se jmenuje Foxtroty, a je to představení, které přivezli Ukrajinci. Je to takový, jak kdybyste smíchali poezii z 30. let s hudbou Michala Davida. Je to záměrně tak jako udělaný, že jakoby to se rozhodli otextovat jejich avantgardní poezii z 30. let a dodělat tam prostě diskomuziku. Jedním z autorů toho představení je Serhii Žadan, což je dneska takový asi nejvýznamnější ukrajinský autor. Dostal teď řadu ocenění, včetně toho, že se o něm uvažovalo na Nobelovu cenu, nicméně teďka ve Frankfurtu dostal mírovou cenu a cenu německých nakladatelů, a ten bohužel nemohl přijet, protože se v té době byl prostě v Charkově a bránil Charkov, a místo něj tam byla tady tato zpěvačka. Říkám to celý proto, že v podstatě my velmi často se nám stává, že se dostáváme do velmi úzkého kontaktu s tím, co se aktuálně na tom světě děje, protože pokud jste knižním veletrhem, tak opravdu ty knížky píšou všichni, kteří chtějí něco sdělit, a velmi často se nám stane, že vlastně se s tou historií potkáváme opravdu velmi naživo, protože i politici, i umělci z mých oborů, filozofové, všichni další, pro ně je ta knížka hodně vždycky taková to důležitý memento, se kterým se rádi spojují. A často vlastně tím pádem potom i ho rádi prezentují na našem veletrhu nebo obecně na různých knižních a literárních akcích. To si myslím, že je jakoby velká přidaná hodnota nejen našeho veletrhu, ale obecně literatury a knížek jako takových, že byť všichni to vnímají, že to jsou takové vlastně strašně zastaralé věci, ten papír a ty obrázky, co to dneska je, když tady máme všude obrazovky. Nicméně já jsem právě přesvědčený o tom, že ty knížky nějakým způsobem drží prst na té podobě, jak se říká. Kdyby vás cokoliv zajímalo, klidně mě přerušte, ptejte se, nemám
nepřipravoval jsem si to nějak příliš strukturovaně, takže budu mluvit o všem možném. Jinak rozpočet takovéhle akce, abyste měli představu, je 30 milionů korun zhruba. Z 95% to platí ti nakladatelé a 5% máme od státu. Nejsme na tom tak, že bychom byli nějakým způsobem příliš závislí na tom, že jaká je libovůle politiku a podobně. Je to prostě akce, kterou si sami platí ti nakladatelé. Ostatně zřizovatelem Světa knihy je Svaz českých knihkupců a nakladatelů, který sdružuje v podstatě většinu českých nakladatelů, nebo alespoň ty nakladatelé, kteří jsou nějakým způsobem pravidelně činní, že každý rok vydávají nějaký počet knížek, tak většinou jsou v tom svazu organizovaní. Máme zhruba 400 vystavovatelů, což zase je zhruba z 80% jsou to ti čeští nakladatelé a z 20% je to zahraničí, ať už formou toho, že tam vystavuje nějaká ambasáda nebo kulturní zastoupení dané země, anebo velmi častým způsobem prezentace jsou takzvané kolektivní expozice, kdy tam přijede z Německa nějaký organizátor a ten tam sebou přiveze expozici třeba deseti zahraničních nakladatelů a ty tam společně potom se prezentují. Většinou na těchto zahraničních prezentacích se podílí buď tedy nějaká ta organizace typu Svaz nakladatelů nebo České literární centrum a podobné organizace v zahraničí. Je to pod nějakou záštitou ministerstva kultury dané země, ale v podstatě funguje to jenom v případě, že jsou do toho zapojeni ty skuteční nakladatelé, jinak tam většinou jsou jenom tak vystavené ty knížky a že by to nějak žilo, to se říci nedá. Proto my se snažíme vždycky přivést opravdu i ty skutečné nakladatele a samozřejmě v druhém sledu přivést s nimi i ty autory. Takovým zlomovým ročníkem Světa knihy byl rok 2019, kdy jsme uspořádali jako toho čestného hosta jsme měli latinskoamerické země, což nikdo nevěřil, že se nám podaří uspořádat, protože ono jakoby udělat to hostování jedné země je náročná věc, ale udělat vždycky to kolektivní hostování je ještě složitější, protože se musíme se sebou domluvit, sladit, mít společný stánek, mít nějakou společnou strategii té prezentace. A teď si ještě vemte, že to jsou latinskoamerické země, tak to bylo náročné. Na druhou stranu, my tady máme hodně silnou skupinu překladatelů, kteří překládají tu latinskoamerickou literaturu. A ti nám s tím pomohli a to se nám povedlo. Přivezli jsme Mária Vargas Llosu, držitele Nobelovy ceny za literaturu, a přivezli jsme dalších asi 15 autorů. A to je taková věc, se kterou se do dneška, jako, která nám otevírá v tom literárním světě dveře, protože vždycky řekneme, my jsme ti, co dělali tu prezentaci latinskoamerických zemí a o tom se tehdy strašně mluvilo, že se nám to nepovede a tím, že se to podařilo, tak nám už teďka důvěřují, že to zvládneme. Teďka se naopak v Mexiku chystá prezentace zemí Evropské unie a bude to už teďka někdy v prosinci, ale ještě nemají vůbec nic hotovo, protože se prostě ty evropské země vůbec nejsou schopny mezi sebou domluvit, jakým způsobem tu prezentaci vlastně budou organizovat. Co se týče vlastně těch knížek, které tam prezentujeme, tak já vždycky říkám, že to je opravdu všechno od kuchařek po eseje a snažím se opravdu, aby to byla co nejotevřenější platforma, protože naším cílem není, aby to byla prostě literární akce pro milovníky kvalitní literatury. To přiznám se otevřeně, to má být prostě akce, která
přivede lidi ke čtení, která osloví čtenáře i ty, kteří čtou literaturu, kterou já bych třeba upřímně do ruky nevzal, ale ten smysl je opravdu, náš smysl je opravdu rozšiřovat čtenářství, rozšiřovat povědomí o knihách, propagovat knížky. A my vedle toho organizujeme kampaň, která se jmenuje Rosteme s knihou a která vlastně celoročně nějakým způsobem se snaží právě šířit čtenářskou gramotnost u dětí a rozšiřovat čtenářskou základnu dětí. A z této kampaně velmi dobře víme, že cesta ke knížkám a ke čtení vede i přes počítačové hry, přes spoustu věcí. Vždycky tak zmiňuji takovou, jsme děláme v rámci toho literární soutěž a jednou jsme právě dali, jak jste se dostali ke čtení, otázku a jeden kluk tam opravdu popsal tu cestu jako nějaké střílečky, já se v tom nevyznám, ale myslím, že Minecraft nebo z něčeho takového, tak opravdu od toho jako se dostal ke sci-fi literatuře, od toho se dostal k Čapkovi a teď je, že už čte jako Vojnu a mír a fakt úplně ty největší klasiky, což a byl to bylo mu 16 nebo 17, takže takhle my to máme postavené, my se opravdu snažíme být maximálně nízkoprahový a nemáme nejmenší problém s tím, když se tam prezentují prostě i knížky, které memoáry různých celebrit a podobně. I tohle je cesta, jak ty lidi dostat ke čtení. A když už jako, když tam přijdou na to, že tam křtí knihu svých vzpomínek Jan Žurová, tak si třeba všimnou toho, že existují i jiní čeští autoři, kteří stojí za přečtení. My vlastně, co se týče třeba přesahů do jiných žánrů, tak samozřejmě literatura se potkává na mnoha polích s filmem, s divadlem, s výtvarným uměním. My to rozhodně jako nepřeháníme, že bychom se do těch přesahů nějakým způsobem spali nějak moc. Praha je město, kde probíhá souběžně vždycky minimálně 2-3 filmové festivaly a 2-3 divadelní festivaly a my se snažíme opravdu soustředovat na tu literaturu, ale občas samozřejmě se stane nebo se nabízí věci, které prostě do toho našeho konceptu zapadají. Možná znáte Jaromíra 99, což je asi náš nejvýznamnější komiksový autor, ale zároveň je to muzikant, který měl kapelu Prizny, který má letní kapelu a s Jaroslavem Rudišem, spisovatelem, mají Kafka Band, tak to jsou takové přesahy, které jsou naprosto logické a které, když tematicky k nám zapadají, tak je děláme. Ale jak říkám, vlastně se nesnažíme nějak moc konkurovat filmovým a jiným festivalům, protože zrovna v té literatuře vlastně těch velkých akcí v republice je jako šafrán. V podstatě, když bych zapřemýšlel, co jsou akce, které stojí za zmínku, tak je to asi měsíc autorského čtení, který pořádají tady z Větrných mlýnů z Brna. Pak je to menší veletrh v Havlíčkově Brodě knižní. A pak už jsem skoro v koncích, protože vlastně býval tady Tabuk, což byl takový festival malých nakladatelů, ten skončil. A opravdu těch literárních akcí, které by nějakým způsobem byly v pozorkách všeobjímající nebo oslovovaly nějaké širší publikum, je opravdu, opravdu málo. My vlastně, i když příští rok zrovna, protože nebudeme mít výjimečně jako čestného hosta žádnou zemi a zvolili jsme takový zatím pracovní název Literatura nemá hranice a chceme tam se věnovat jak autorům, kteří nějakým způsobem
vystoupili z hranic své země nebo svého jazyka, žijí někde jinde, nebo se proslavili víc někde za hranicemi, tak právě i třeba autory, kteří vystoupili z té běžné literatury a věnují se třeba právě muzice nebo filmu a podobně. V tom dalším ročníku budeme mít jako čestného hosta německojazyčnou literaturu, protože bude velké výročí Franze Kafky, tak jsme se dohodli s německy mluvícími literaturami, to znamená s německým, rakouským a švýcarským, že se zaměříme právě tady na tuto jazykovou oblast. Máte nějakou otázku? Kdo? Já si říkám, že jsem takový to hrnu, tak kdyby vás něco zajímalo, tak mě fakt přerušte a klidně se ptejte. My celoročně jsme maličkej tým, jsme v šesti lidech, to připravujeme. Funguje to tak, že my vlastně průběžně připravujeme dva až tři ročníky zároveň, protože vlastně třeba autory, pokud chcete v roce 24 přivízt nějakého velkého autora, tak už s ním teď třeba rok jednáme. Takže vlastně celoročně šest lidí na tom jakoby pracuje. Mám takového uměleckého šéfa nebo dramaturga, což je Guillaume Basset, to je Francouz, ale žijící v Čechách, což je obrovský benefit, protože on zná takové ty literární a knižní souvislosti celosvětové, kdežto já se víc orientuju samozřejmě v té domácí scéně a tím naším dialogem, myslím si, vzniká potom, že se ta dramaturgie hezky namíchá jak tím, co by zajímalo víc toho domácího čtenáře, tak tím, co bychom jim měli ukázat z těch světových trendů. Pak tam mám dva lidi na tu technickou produkci, kteří organizují, jak budou stát ty stánky, kdo je postaví a všechny tyhle ty věci kolem. Pak mám člověka, který se mi stará o PR a marketing a člověka, který se stará potom o ten literární festival zase spíše z toho produkčního hlediska, to znamená od toho, kdy mají kde umělci být a kudy přijedu a kudy přiletí až po to, kolik mikrofonů má být na pódiu a podobně. To je takový ten úplně základní tým. Ale potom samozřejmě na samotném veletrhu máme zhruba 300 až 400 lidí, kteří vlastně pro nás pracují, protože je to pak velká akce. Z větší části jsou to studenti, kteří dělají takovou práci, řekněme, na těch sálech, té běžné organizace. A pak samozřejmě všichni ti, kteří, a ty do toho nepočítám, ty, kteří staví vlastně ty expozice a podobně, to jsou realizační firmy, které si na to najímáme. V zahraničí většinou ty týmy jsou mnohem větší, ale prostě my jsme nějakým způsobem limitovaní tou velikostí našeho trhu, tím, kolik můžeme těm nakladatelům říct za nájem a podobně, takže takhle to funguje. Co se ještě toho personálního zajištění týče, tak jsme se hodně v posledních letech zaměřili na PR a marketing. O světě knihy vychází každý rok zhruba 700 článků nebo nějakých mediálních výstupů, takže vedle toho máme samozřejmě PR agenturu a v poslední době až trošku k mojí nelibosti jsme se museli hodně zaměřit na sociální sítě, protože já jsem ještě tak ten člověk toho Facebooku, ale už jako Instagram už na mě moc není a TikTok už vůbec ne. A teď mě právě kolegové přesvědčili do toho, že už musíme vstoupit na ten TikTok a já se jim snažím vysvětlit, že knižky nejdou
městnat na TikTok, ale budeme muset asi se tím se tomu taky věnovat. Našimi partnery s mediálními jsou Česká televize a Český rozhlas, což říkám i proto, že zase je to hodně o tom, že vlastně není to o tom, že by nám odpromítali spoty a řekli, kdy se to koná, ale že to jsou hodně i programoví partneři, což je naše velká výhoda, protože vlastně všechny tyhle ty velké instituce mají svoje nějaké publikační aktivity, takže vlastně my jak s tou Českou televizí, tak s Českým rozhlasem, tak i s dalšími mediálními partnery, ať už je to Právo, Deník N a tak, tak vlastně se spíš bavíme zase o tom obsahu, jaký oni přivedou zajímaví lidi, jaký dělají besedy, jak ty besedy napojíme na ty naše témata. A tím je ta práce, myslím si, taková mnohem smysluplnější, než když je to takový ten holý marketing ve smyslu, že někde běží spot, že máte přijít tam a tam tolik a tolik na takovouhle akci. Hodně právě pracujeme tady s tímhletím momentem. Teď jsem měl zkoušku s nejmenovaným provozovatelem autobusové dopravy. Ten taky začal, že jeho představa je, že si tam jako postaví ten autobus, aby ty návštěvníci viděli, že provozuje tu autobusovou dopravu. A já jsem mu hned říkal, že vlastně to je úplně skvělý místo na čtení cestopisů, z čehož on byl úplně nadšený a už mu to schválili v centrále, že teda budeme mít autobus, kde budou cestovatelé číst svoje cestovatelské zážitky a snažíme se jít právě spíš cestou tady takového kreativnějšího marketingu než toho běžného, což zase ten náš produkt je v tomhle tom skvělý, že s ním můžeme takhle pracovat. Stále žádná otázka. A co je pro vás jako pro organizátora nejpalčivější problém a v rámci organizace? No, to je nejpalčivější problém. Asi to, teďka během toho covidu jsme si to hodně jako uvědomili, že my musíme plánovat hodně dopředu a když pak přijde taková věc, jako je ten covid, tak se vám to tak jako zhroutí jako domeček staré. I tím, že vlastně my jsme taková fakt jako multifunkční věc, že to není právě jenom o těch, řekněme, kontraktech těch obchodníků, není to jenom o těch čtenářích, je to prostě skrumáš všech věcí, tak potom se vám stane to, co se dělo při tom covidu, že se ty akce různě rušily a posouvaly a vy pak zrušíte jednu věc a tím se vám to vlastně celá ta struktura rozpadne. A my jsme vlastně během covidu se nám stalo, že ten jeden ročník jsme rušili asi měsíc před tím, než měl vypuknout. A to bylo docela nepříjemné, protože všichni ti, co nám zaplatili ty zálohy na to vystavování, tak říkají, no tak to neproběhlo, tak nám ty peníze snad vrátíte. A my jsme jim složitě vysvětlovali, že my už jsme všechny utratili, že prostě měsíc před akcí vy už máte všechno hotovo, všechno nachystáno, katalogy vytisknuté. Takže zrušit jakoby veletrh měsíc před začátkem znamená, že jste vyhodil těch 30 milionů, který to stálo ten rok. A to se nám stalo teda dvakrát. Naštěstí teda po druhé už se to stalo jenom tak, že jsme přesouvali z jara do podzimu, takže to nebyly úplně marně vynaložené náklady, ale je to potom jakoby hodně kritické. No. A je to o tom, že prostě vy fakt musíte ty věci, pokud je chcete mít, tak je domluvat hodně dlouho dopředu. Když děláte hudební festival, tak si objednáte kapelu, zaplatíte zálohu, kapela přijede. Ty autoři takhle většinou vůbec nefunguje, i kromě těch hvězd toho nějakého anglosaského trhu. Bestselleristů, ty už fungují jako ty rokový hvězdy, ale jinak všichni ostatní autoři prostě fungují, takže si s nimi opravdu půl roku dopisujete
a vysvětlujete mu, jak je to skvělý, že když by přijel do Čech, jakou tady má 14. základnu, tak on se poradí se svým agentem, ten mu řekne, že jo, že ho tady třeba lidi čtou, ale že jinak český tak je finančně absolutně nezajímavý. Pak se poradí s manželkou, tam mu řekne, že v Praze ještě nebyla, takže by třeba jeli. A takže je to fakt jako dlouhý proces a vlastně není to vůbec vlastně na bázi jako obchodu. Mně se strašně často stává s tím mým dramaturgem, že on mi řekne, jako tak jsem domluvil tady tohohle toho autora a já říkám, super, kolik to bude stát? O tom jsme se ještě nebavili. A jako ten člověk řekne, že přijede, že tam bude od tehdy do tehdy, že bych přijel s manželkou a s dětma a skoro se jako nezeptá na honorář. A pak třeba ještě řekne, jako tak to zavolejte mýmu agentovi, já se nedat o těch penězích bavím. Pak zavoláte agentovi a vlastně začíná další kolo vyjednávání, protože ten agent třeba řekne, že chce strašně moc peněz a nebo řekne, že vlastně ten autor sice se mu to líbí, že v květnu by přijel, ale on přece v květnu má přednáškový turné po Americe a tak dále. Takže je to takový, jako ty dohody prostě jsou na dlouhý lokte a velmi složitý s těmi opravdu jakoby většími, významnějšími autory. Tam se osvědčilo to, že se snažíme každý rok dovíst aspoň 2-3 ty jména, která rezonují nějakým způsobem obecně právě proto, abychom si přitáhli pozornost, řekněme, těch mainstreamovějších médií, ale jinak se spíš snažíme dovážet autory, kteří zajímají nás, kteří nám podvenují do těch témat, o kterých se chceme bavit, ale bohužel bez těch velkých jmen to úplně není. Nebo bohužel, oni většinou jsou docela fajn a zajímavý, ale že to je vždycky s nima složit. Co jste nějak změnit třeba strategii plánování toho dalšího, těch dalších ročníků, protože pracujete s nějakými scénáři, to se pro vás změnilo? No, tím covidem se změnilo hodně věcí, protože jako vlastně celý tady ten sektor, který se zabývá velkými akcemi, jako jsou festivaly, veletrhy a tak, tak se zásadním způsobem proměnil. Teďka je to takový, že v podstatě půlka těch lidí to přestala dělat, druhá půlka se snaží toho stihnout co nejvíc, takže vy musíte mít nasmlouvány na strašně dlouhou dobu dopředu. Což zase ale nekonvenuje právě s tím, že může přijít nějaký další covid a celý to zrušit a celý to směřuje k takovému, že člověk musí jakoby prostě být připravený na to improvizovat. My jsme si hodně, samozřejmě když ten covid začal, tak všichni začali věřit online a začali dělat vlastně ty akce různě online, ty kontraktační akce do značné míry probíhaly online, ale ukázalo se, že to vlastně je přesně ta věc, kdy si ten veletrh svým způsobem podřezává větev sám pod sebou, protože na jednu stranu ty lidi se naučí potkávat se online a pracovat online, tak proč by potom jako jezdili do toho Frankfurtu nebo do té Prahy, ale na druhou stranu se vlastně ukázalo to, že ta naše hlavní devíza je v tom živém kontaktu. Ať už je to právě živý kontakt těch lidí z toho oboru, těch obchodníků mezi sebou, nebo prostě knihovníků s nakladateli, čtenářů, se spisovateli. To je vlastně to, na čem stojí naše existence, je tady tenhle ten živý kontakt. No. Jinak stejně jako dneska, tak jsme začali většinu těch našich pořadů i streamovat, ale bereme to opravdu spíše jako doplněk té živé prezentace. Snažíme se pořád jakoby ty lidi hlavně dostat k nám. Knihovníci jsou pro nás jedna z takových největších cílovek, kdy se snažíme hodně oslovovat, protože
vnímáme, že my právě pro ně můžeme být tím dobrým nositelem informací, ať už té základní informace, co vyšlo novýho, kdo co napsal, tak i toho, co se třeba na tom trhu děje a podobně. A zároveň je pro nás vlastně ta, ta knihovní síť, která v Čechách funguje strašně dobře, je strašně hustá, zároveň ty informace se tam dobře přenáší a tak, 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 tak na knihovníky se obecně velmi, velmi zaměřujeme, co se týče komunikace. Jo. My máme jednu sekci, která se jmenuje Profesní fórum a tam jsou soustředěni právě ty pořady, které se věnují tomu odbornému návštěvníkovi. A tam vlastně loni jsme se už konkrétně přímo domluvili s Národní knihovnou, že vlastně celý jeden den byl vyhrazen pro knihovníky. A snažíme se to prohlubovat ještě víc. Ještě druhou takovou velkou cílovkou jsou pro nás školy a učitelé a pedagogové, ať už to jsou učitelé češtiny nebo i jiných předmětů. Právě kvůli tomu, jak jsem hovořil o tom čtenářství, takže se snažíme mít vždycky třeba jeden den v tom odborném programu vyhrazen pro knihovníky a druhý pro ty školy. A o víkendu zase spíš pro ty, řekněme, insidery z těch nakladatelství, to znamená pro překladatele, editory, redaktory a podobně. Organizujeme už pro ně pomalu zájezdy, že většinou vždycky oslovujeme ty knihovny, které nějakým způsobem, to vy možná znáte líp, že mají tu vlastní funkci, nebo jak se to jmenuje, ty vlastně domluví všechny ty knihovníky v té dané oblasti a už to dělají i tak, že si pronajmou autobus a jezdí na světlině společně v autobuse. Vozí si svačiny, opíjejí se u toho a to, mají to jako takovou jako školní. To je něco, co se jako zasadili, jste to jako snažili. Aby se ty knihovny organizovali. Jo, my jsme, jakoby, oni to tak dělali vždycky, ale my jsme si toho jako všimli a přišlo nám to jako, že to je dobrý fenomén, který bychom měli podchytit, takže jsme začali dělat to, že jim nabízíme, že pokud budou mezi své čtenáře šířit informace o světě knihy, tak dostanou pro každou knihovnu jeden volňásek a toho oni se strašně chytli, i když jako je to probejt 250 korun, ale prostě je to fajn, tak a oni tu akci mají rádi, takže proč by vlastně ji nepropagovali a pro nás zase čtenáři z knihoven jsou taky zajímavá cílovka, takže vždycky vypíšeme akci, oni nám pošlou, kolik máme poslat materiálu, my jim pošleme materiály, volňásky a tím, když už mají ty volňásky, tak už se jako zorganizujou a vyrazí k nám. Teďka samozřejmě velký téma, který právě jsme řešili v rámci toho odborného programu, jsou věci týkající se digitalizace knihoven a zase u těch škol tam bychom se teďka chtěli zaměřit hlavně na kvalitu učebnic, protože vnímáme, že to je v Čechách docela velký problém. Jsou víceméně nějaké jako odborné skupiny, to veřejnosti a poměrově? Jak už jsem říkal, my jsme fakt jako se snažíme být všeobjímající a dostat tam tu nejširší čtenářskou obec. Já, když jsem nastupoval na svět knihy, tak tam převažovali starší čtenáři, kteří tam upřímně hodně chodili za tím z toho důvodu, že kromě toho, že získali podpis Zdeňka Svěráka, takže tam byly slevněné knihy, že se tam prodávaly knížky se slevou. To je věc, kterou se právě snažíme eliminovat i z toho důvodu, že prostě chceme tam spíše opravdu
sofistikovaného čtenáře nebo prostě lidi, kteří prostě čtou a nejenom za každou cenu starší generaci. Hodně tím, že tam máme hodně dětských pořadů, je to o víkendu, tak velkou část těch návštěvníků nám tvoří rodiny s dětmi. Ty všední dny školní výpravy. No a v těch posledních letech se nám právě daří i tam, kde se nám minulosti moc nedařilo, což je, řekněme, mladší čtenář. My jsme se hodně i jako obrátili směrem k young adult literatuře, která u nás je vnímaná jako takový něco, co do té literatury nějak úplně nepatří a je to vlastně jako, je to spíš nějaký show business, než něco, co, o čem bychom my literáti a lidé od knih měli jako se bavit, ale my tam právě máme celou sobotu zaměřenou na jak dál tu literaturu a to se nám hodně osvědčilo, že díky tomu začal hodně významně vzrost ten počet těch návštěvníků mezi 14 a 25. Ty starší by tam hlavně chodili jako formou těch rodin, no a pak je to podle nějakých fanouškovských skupin těch konkrétních autorů, který tam máme. Sci-fi fantasy tam má prostě svoji silnou základnu, která chodí vždycky a pak už je to v podstatě opravdu všeho. Opravdu se snažíme být univerzální, snažím se to i v tom marketingu hlídat, aby jsme neoslovovali jenom nějaký výsek, ale aby to tak jako působilo na všechny, že to je příjemná akce, kam rádi zajdou. My jsme vlastně, oni se ocitli v situaci, kdy ten palác se rekonstruoval, kdy jsme měli být v křížíkových pavilonech, což jsou takové jako pavilony, které jsou za tím palácem. Nicméně začala válka, ukrajinští pracovníci odjeli bojovat a tím pádem se nestihli zrekonstruovat ani ty pavilony, takže celý veletrh se musel odehrávat ve stanek. A musím říct, že to bylo, jakože my jsme se toho strašně báli a nakladatelé z toho byli velmi nervózní a chtěli rušit smlouvy a rušit akci a říkali, že to bude hrozný průšvih a nakonec se všichni zhodli, že to byl nejlepší ročník, co se atmosféry týče, protože to byl vlastně takový jako letní festival, kdy naštěstí nám teda vyšlo počasí, ale prostě svítilo sluníčko a lidi prostě si koupili knížku, lehli si do trávy a dali si k tomu víno a užívali si tu akci. Měli jsme, že v Itálii jako čestného hosta, tak se to sobě tak jako hezky hodilo. Takže vlastně ta myšlenka je, že to má být opravdu takový jako, taková jako příjemný rodinný festival, který bude, na kterým se nebudou cítit špatně ani seniori, ani 14-letý děti, ani 3 až 5-letý děti. Prostě snažíme se opravdu tam být jakoby pro všechny a dostat jakoby k tomu čtení. To je ta naše jakoby hlavní mise, kvůli které to děláme. Cílíme, ale to bylo specifický, že jsme hodně cílili na ukrajinské čtenáře, že vlastně jsme ve spolupráci s těmi ukrajinskými nakladateli, oni přivezli spoustu ukrajinských knížek a ty vlastně prodávali těm Ukrajincům, kteří tady teď žijí. To byl strašně silný moment, protože oni přijeli, oni se ptali, jestli můžou přivíst nějaký knížky a prodávat je tady. Já jsem věděl, že oni pojedou prostě těma vlakama, s těma baťohama na zádech, neměli žádný peníze. Já jsem jim tady zajišťoval spaní jako v hostelu a přijelo prostě 20 nakladatelů a já jsem čekal, že každý bude mít ten baťoch s těma knížkama a ty tam jako tak jako vytáhnou a nabídnou těm
těm lidem, kteří tady teďka žijí. A oni říkali, oni přijeli s těma baťohama, ale tam měli jenom oblečení a říkali, no a zítra přijedou dva kontejnery, knížek, asi teď nevím, jestli 10 000 knížek nebo něco takového. A já jsem šel úplně jako do kolen, protože ten stánek byl takovejhle jako a oni prostě se jim podařilo domluvit to, že v těch kontejnerech, ve kterým se jim posílají ty neprůstřelný vesty a tak, tak na cestě zpátky prostě naplnili knížkama a ty jim jako sem dovezli. No a bylo to, ty knížky tady tam prostě takhle naskládali a za ty 4 dny ty knížky pak zmizely, protože opravdu tam přišlo asi 10 000 Ukrajinců a koupili si knížku a byli vlastně strašně nadšení, protože prostě nikdo z nich, když jako odcházel z té Ukrajiny, tak si moc těch knížek sebou jako nevzal, zvlášť třeba dětský. Takže opravdu prodali do posledního kousku se to víceméně prodalo. Co zbylo, tak jsme ještě byli dovoleni s knihovnama, který o to taky měli velký zájem, tak si to ten zbytek odkoupili knihovny, opravdu to všechno zmizelo. A vy se ptáte asi spíš jako obecně na zahraniční knížky, ty tam v podstatě máme, snažíme se to jakoby i propagovat, že díky tomu, že tam prostě vystavují Poláci, Maďaři, Španělé, Němci a tak se tam dá jako pořídit i ta původní literatura, a nebo teda literatura v tom daném jazyce, ale je to asi 2-3% toho celkového obratu se je tady tato literatura. Jo, to je věc, která se dělá právě na těch hlavně zahraničních veletrzích. My se tím přímo nezabýváme, nicméně tím se zabývá České literární centrum, které sídlí v Praze, nicméně ho zřizuje Moravská zemská knihovna sídlící tady v Brně. A jejich úkolem je v podstatě prodávat českou literaturu do zahraničí. Já se na tom podílím v mnoha ohledech, protože tím, že sám po těch veletrzích jezdím, tak jsem ve všech takových těch poradních orgánech a podobně. Česká literatura na tom byla velmi dobře na začátku 90. let, kdy prostě to všechny zajímalo. Ještě tady byl ten Havel a Škvorecký a Kohout, kteří byli známí v zahraničí a byli zároveň symboly té revoluce. Takže na začátku 90. let byl obrovský zájem v zahraničí o českou literaturu a fungovalo to hodně jako samospádem. A potom se usnulo na růžích a česká literatura jako v podstatě úplně vypadla z map a je strašně málo jakoby teritorií a vůbec prostě toho, že by někdo měl zájem o českou literaturu s výjimkou s takovým jedním zásadním specifikem, což je Polsko, kde naprosto neuvěřitelně milují českou literaturu a překládá se tam každá druhá česká knížka, která vyjde. Ale jinak nikde jinde moc jako českou literaturu se donedávna nedařilo prodávat, ale v roce 2018 proběhl takový velký pokus tu českou literaturu jako zpátky dostat do toho mezinárodního kontextu a to byl veletrh v Lipsku, kde jsme právě si dohodli to čestné hostování a to dopadlo velkým úspěchem. Byla tam delegace asi 60 českých autorů a od té doby se podařilo vlastně v Německu tu českou literaturu etablovat a musím říct, že tam jako funguje a čte se. A to německojazyčný teritorium je samozřejmě z těch světových teritorií jedno z těch klíčových. A má to samozřejmě zase spoustu i takových malých souvislostí, jako je zrovna ten to, že Jaroslav Rudiš žije v Německu, takže tam určitě to, že
tam trošku prošlapal tu cestu těm ostatním autorům, že je tam několik dalších českých autorů, hodně těch českých autorů umí německy a jezdí do toho Německa třeba ty knížky jako představovat sami. Takže na tom německojazyčném poli se podařilo nějakým způsobem zachytit. Já jsem ještě zapomněl říct důležitou věc, že právě to České literární centrum vzniklo až v tom roce 2017, což byl ten největší průšvih, že všechny ty země svoje literární centra, které mají za úkol propagovat tu literaturu v zahraničí, vždycky měly a my jsme vůbec žádný neměli. A vždycky jsme tak jako tu zahraniční prezentaci jednotlivé instituce přehazovaly jako horký brambor. A teďka je takový velký cíl, který se vlastně dohodl před 14 dny ve Frankfurtu, že by Česká republika byla čestným hostem v roce 2026 ve Frankfurtu, což je takový jako že pořádáte olympiádu, že to je opravdu jako velká věc, která stojí hodně peněz, ale když se podaří, tak to znamená, že se zase dostanete jakoby do toho světového povědomí. A musím říct, že ta česká literatura to v současné době potřebuje, protože tam je opravdu skoro 30 let mezera, kdy se na tom zahraničním poli pro tu českou literaturu skoro nic nedělalo. Jsme na tom s časem. Ještě je čas, dobře. Se tam dá poslouchat, jako co je nějaký váš ideální stav? No, v podstatě my bychom, já jsem si vytýčil cíl v podstatě podle Karlovarského filmového festivalu, na kterým jsem pracoval v 90. letech a který má vlastně velmi podobnou pozici jako my v tom, že pro zahraniční návštěvníky, zahraniční obchodníky, a ať už tu odbornou veřejnost nebo normální veřejnost, je vlastně nezajímavý z hlediska toho komerčního, protože prostě zastupuje velmi malou zemi, ale on si vytýčil v podstatě dva úkoly. Jeden úkol byl jako, že se stane takovým nejpříjemnějším filmovým festivalem na světě, což se mu povedlo, že to tam prostě ty filmové hvězdy milují a užívají si to tam. A druhým, že bude takovým oknem do střední a východní Evropy. A díky tomu je dneska ten Karlovarský filmový festival určitě patří mezi 5 nejdůležitějších festivalů v Evropě. A to je v podstatě i jakoby moje nějaká vize, aby sem ty obchodníci a i ty literáti jezdili rádi, protože je tady prostě příjemná atmosféra a zajímavý diskuze a čtenáři, kteří pokládají dobré dotazy a zároveň, abychom byli schopni nějakým způsobem tady odprezentovat to, co se děje nejen v té české literatuře, protože kvůli tomu oni přes celou země kouli nepojedou, ale když jim tady odprezentujeme to, co se děje v celé střední a východní Evropě, takže to je něco, co by je mohlo zajímat. A musím říct, že tahle cesta se začíná trošku jakoby dařit. Samozřejmě je to i jako nějaká souhra těch geopolitických věcí, které se teďka dějou kolem nás. A i toho, že v podstatě my jsme měli velký štěstí, že se nám právě ten druhý ročník, jak jsem říkal, že jsme jeden ročník kvůli covidu museli úplně zrušit, tak druhý se nám podařilo přesunout. Ale hodně těm světovým veletrům se to nepodařilo a třeba právě to Lipsko, které vždycky bylo vnímáno jako druhý nejdůležitější evropský veletr po Frankfurtu, tak ten už byl zrušený 3x v řadě a už v podstatě vypadl těm lidem z toho kalendáře. Už jako dřív vždycky to bylo tak, že v březnu jedete do Lipska, pak do Boloně a teď už jako
do Rýmska se nechystáte, protože jste už zapomněli, že vůbec nějaký Rýmska existuje. Takže oni dokonce se museli teďka přesunout na duben, protože v tom březnu už ti velcí agenti tam měli naplánováno něco jiného. To je jako takový cíl. Ono opravdu ten druhotný cíl je být takovým tím víc festivalem myšlení, než jenom tou akcí, která se točí jenom kolem kníže. A tam už skoro jsme, že opravdu k nám chodí lidi na debatách o filozofii, o politice, o spánku, o válce. A to je věc, to je vlastně to kam jsme celou dobu jako směřovali. A musím říct, že cítím obecně, že lidi víc mají zájem o to, ty formáty toho mluveného slova, že jako já, když jsem byl mladý v 90. tak jsme rozhodně na žádný přednášky ani besedy vůbec nechodili. My jsme chodili buď do divadla nebo na koncert, ale že bychom si šli poslechnout nějakou debatu nebo přednášku, tak to nás vůbec nenapadlo. A teď mě strašně jako fascinuje, že mladí lidé chodí na mluvené slovo nebo na debaty a na besedy, a že je to zajímavé. Co vám k tomu chybí, nebo jak to chcete jako dosáhnout? No, teďka vlastně se chystáme právě víc, jakoby chceme v podstatě, protože jako uspořádat tu prezentaci té střední a východní Evropy, to asi už umíme, ale zatím nemáme pro koho, protože těch řekněme odborníků ze zahraničí tam jezdí řádově spíše jednotky, možná nižší desítky, a my bychom potřebovali, aby jich tam přijelo třeba 200-300, aby to mělo smysl pro ně dělat nějaké takovéhle věci. A to teďka právě na tom jsme začali pracovat před covidem, pak se to právě zastavilo, ale teď vlastně tady tu, řekněme, industry sekci, se tomu říká na velkých akcích, tak vlastně budujeme z bodu nula, a teď právě ve Frankfurtu jsem měl jednání s několika agenty, kteří tyhle ty sekce budují na různých veletrzích, aby nám právě s tím pomohli dostat tam tyhle ty zahraniční agenty, který by tyhle ty věci zajímaly. V podstatě je to hodně o tom, že my si umíme dneska udělat PR a marketing na území České republiky, možná s nějakým lehkým přesahem na Slovensko, ale vlastně za hranicema už si zase musíte najmout prostě tu konkrétní agenturu, která to dělá prostě pro ty zahraniční trhy, což teďka právě děláme. Jak vypadá vaše agenda? Různě. V podstatě většinou je to tak, že v Praze v kanceláři jsem jenom dva dny v týdnu a zbytek jsem, tak říkajíc, v terénu, kde většinou po schůzkách chodím nebo tak, a hodně jezdím do zahraničí právě na ty různý veletrhy a festivaly a podobně. Jinak v podstatě je to kancelářská práce jako každá jiná, hodně telefonování, hodně stylových tabulek, schůzek. Myslím, že to zase nějak, že by to bylo až tak rozdílné od jakékoliv jiné manažerské práce, to nějak není. Třeba jaký takový největší úlovek, na který jste pěšný, nebo třeba nejvzájnější, jako podle vás, zlato, které jste zvládli dostatečně? No, jak jsem zmiňoval, tak vlastně jsme měli toho Mária Vargase Llosu, ale tam jako to mělo to, že jsme
Zároveň se nám podařilo získat Hertu Miller a uspořádali jsme vlastně debatu dvou nobelistů. To bylo vnímané jako, že to se málo kdy podaří, že byste dostali na jednu akci a ještě na jedno pódium dva nobelisty. A to je asi takový jako vrchol toho, co se nám podařilo v nějakým jako kontextu. Jinak já mám každý rok jako radost, že se vždycky podaří dovíst nějakého autora, kterého já mám rád. Takže vlastně letos jsme tam měli Ninu Haratišvili, která napsala 9 životů pro Milku. Doporučuji, skvělá kniha. Předtím jsme měli Davida Mitchella, což autor Atlasu mraku. A tam asi jakoby třeba jako z toho, řekněme, světa právě těch sociálních sítí a influencerů jsme ten rok taky dovezli, a teď se omlouvám, že to řeknu asi jako potentocky, ale ona se jmenuje Chimamanda Ngozi Adichie, napsala knížku Amerikánka a Amerikán, ano. A ta má 3 miliony followerů na Instagramu. A když jsme jako dělali debatu, tak tam bylo, nevím, nějaký 300 lidí a my jsme, jakože to budeme. A teď jako najednou ten den nám začalo jako běhat, jestli to jako budeme streamovat, tak jsme jako napsali, ano, samozřejmě všechny naše akce streamujeme. Tak a potom se úplně ty sítě zhroutily, protože nám nadával celý svět, že jsme to streamovali v češtině, protože my samozřejmě jako 90% našich nějakých diváků na sociálních sítích nebo 99% jsou Češi. Takže jako vždycky jsme ty přenosy dělali v češtině a pak nás nenapadlo, že přednášku Adichie bude chtít sledovat celý svět. Takže to jsme dostali takovou jako velkou čočku na sociálních sítích a pak jsme to teda ještě odvysílali jednou v angličtině. Kdo se nám ještě povede takový velký? No nejhorší bylo právě to Polsko, které jsme museli zrušit kvůli covidu. A tam jsme měli Sapkovského autora Zaklínače, který měl přijet. A to už je dneska starý pán, který nikam nejezdí, ale do Prahy přijel, že tady má prostě spoustu nějakých kamarádů ještě ze 70. let, tak to bylo vnímané v té komunitě toho sci-fi a fantasy jako obrovská věc, že do Čech přijede Sapkovský a ten teda pak kvůli covidu nám nedorazil, tak to jsou takové jako momenty, kdy se opravdu cítíte hodně špatně, protože spousta lidí nám taky zase nadávala, že si kvůli Sapkovskému prostě koupili letenky z Berlína a podobně. A tak. A podobný případ byl ještě Alejandro Jodorovský, což je takový jako člověk, který se hodně věnuje psychoanalýze, natočil několik kultovních filmů a napsal několik kultovních knih a je takový kultovní autor, který má velmi, zase jako v Čechách má, myslím si, jako maximálně desítky, možná jednotky, stovek fanoušků, ale po celém světě má zase velmi oddanou skupinu fanoušků a ten pán, který mu už je k 90. letu a ten to právě jeden rok zrušil a taky nám potom spílali všichni, že měli letenky z celé Evropy, aby viděli naživo Jodorovského. A on potom řekl, že přijede ten další rok a my jsme si ale řekli, že to zveřejníme opravdu až v momentu, kdy přistane na pražském letišti, protože jsme se báli druhé blamáže, takže jsme to opravdu zveřejnili až v okamžiku, kdy přistál na pražském letišti a zase nám teda spílali, jestli nestihli pokryt letenky.
se na ně přijeli podívat, ale aspoň jsme ho teda přivezli. No. Jak jsem říkal, tady je to právě strašně složitá ta naše role v tom, že ty autoři nejsou zvyklí jako prostě ty svoje termíny až tak nějak jako zasmluvňovat nebo tak, prostě když mají náladu, tak přijednou a když ne, tak se třeba jako na poslední chvíli občas omluví. Jinak z českých autorů v podstatě to je vnímáno tak, že pokud vám ten daný rok vyšla nová knížka, tak je povinností představit i na světě knihy, takže tam opravdu máme jako vždycky zastoupenou tu plejádu těch domácích autorů, včetně i takových těch právě jako z těch jiných oborů, ať už to jsou jako vědci a učitelé a podobně, tak takový všechny ty celebrity a osobnosti show businessu. Zakázal jsem jednou, v životě jsem zakázal jednoho účinkujícího, to byl Jiří Kájinek, který tam chtěl mít autogramiádu. A to jsem řekl, že teda ne, protože ho navíc jakoby tam tu autogramiádu organizovalo nakladatelství Naše vojsko, který tam prodávalo kromě knížek taky hrníčky s Hitlerem a Mein Kampf. A tak těm jsem jako nejdřív zakázal jako Kájinka a oni řekli, že teda tím pádem oni tam už nebudou vystavovat, což jsem řekl, že je teda skvělý, nebo teda jsem rád, že už tam nebudou vystavovat, protože my se jako obecně snažíme být jako absolutně otevření pluralitě názorů a snažíme se opravdu zakazovat, teda jakoby nezakazujeme prakticky nikoho, kromě opravdu lidí, kteří tam jako hlásají věci, které nechceme, aby byly veřejně hlásány, ale tohle je opravdu minimum. Myslím, že jsme ještě zakázali nějakou sektu, ale i jakoby třeba jeho bistům tam normálně umožňujeme, aby se tam jako prezentovali s tím, že jim říkáme, že jako nesmí ty lidi jako otravovat, nesmí jako je tahat za ruce a vstupovat jim do cesty a snažit se jako jim nějakým způsobem znepříjemňovat pobyt na tom veletrhu, ale jinak opravdu se snažíme prostě i jako scientologie, hobbysty, různé další církve. Teď tam budeme mít Ahmadiyya se jmenují, je to muslimové. A kolegyně mi to právě včera poslali, jestli teda jim mohou potvrdit účast. A tak jsem strávil asi půl dne studováním, co to je Ahmadiyya, když jsem si teda ověřil, že to jsou právě ti, kteří říkají, že Korán hlásal mír a ne jako agresivitu a další věci a jsou proti jakýmkoliv islámským státům a dalším, tak jsem samozřejmě s jejich účastí souhlasil, ale nese to samozřejmě tyhle ty konsekvence. Můžete říct takového třeba plán, kde teď na kde to můžete ještě tady? Že se dívat na to důležité jako... Ne, zatím máme rozjednáno několik, říkám, my to máme tak, že opravdu ty autory řešíme na 2 až 3 roky dopředu a většinou je to i tak, že máme rozjednány, takže víme, že třeba nám jako potom řeknou, že prostě jim ten agent naplánoval to americké turné, takže nepřijedou, takže řekneme OK, tak my se rozhodneme zase za rok, takže máme tam takové několik autorů, na kterých už takhle pracujeme asi 5 let. A pak tam samozřejmě máme tím, že jak jsem říkal, že máme to téma autoři bez hranic, tak se snažíme právě jako teď vizovat ty autory, kteří žijí třeba v jiné zemi, než ve které se narodili podobně. Ale jména nechci říkat, protože fakt vždycky ta
ta úspěšnost naše je prostě, že se podaří vždycky jeden z pěti, takže až po okamžiku, kdy jim třeba koupíme letenky a tak, tak je zmeřený. Možná všechno podobnosti mluvil za 40 dní, ty své zkušenosti, tak co třeba další to byl pro vás nějaký takový learning moment, kdy by jste teda začal pořádat pozici pracovat, nebo třeba nějaký moment, kdy jste musel řešit nějaký jako větší problém a jste to třeba odnesl do své další práce. To není lehká otázka. Byste třeba něco, co byste si přál, abych věděl, kdyby byste třeba začínal? No, jedna věc je ta, že ten obor knižní je extrémně konzervativní, že jakékoliv novoty, které jsem se tam snažil prosadit, tak trvá prosadit mnohem díl než v jakýmkoliv jiným oboru, že ty lidi, kteří se pohybují kolem knížek, jsou poměrně hodně konzervativně uvažující, takže když jsem nastoupil, tak jsem měl spoustu jako plánů a ty pořád mám, ale vlastně realizují se pak jako pomaloučku. A dlouho trvá, než si člověk získá jejich důvěru, což si myslím, že už se mi podařilo, teď už to jde, ale opravdu ze začátku to bylo tak, že jsem jim třeba řekl, že si myslím, že třeba tu jejich konkrétní expozici, že by spíš pasovala na jiné místo v té hale, a oni prostě říkají, ne, my tady na tomhle místě stojíme 20 let, 20 let je to takhle a nechceme jít nikam jinam. Stejný problém byl třeba při zavádění vůbec s placením kartama. Spousta se jich jako bránila placení karet, protože přece to jakoby nedělali, tak proč by to najednou měli začít dělat? My jsme zařídili banku, která jim ty terminály vlastně tam zajistila zadarmo a nainstalovala jim je tam a všechno jim jako všechno je naučila, oni zjistili, že mají najednou trojnásobný tržby, tak to jako byla věc, která je hodně získala na moji stranu. A ještě důležitá věc, která se vztahuje k českému knižnímu trhu, je, že v podstatě o něm neexistují vůbec žádná data. To, co vlastně si třeba určitě tím, že děláte obor, který děláte, tak si čtete nějaký data o knižním trhu, ale oni jsou z větší části, jsou to nějaké kvalifikované odhady, ale vlastně o knižním trhu jako takovým vlastně nějaký konkrétní informace ve smyslu, kolik se prodalo jaké knížky, tak ty vůbec neexistují. To je taková jako opravdu anomálie toho knižního českého trhu, že tyhle ty data prostě se nezdělují. Pro mě to byl právě velký šok, protože já jsem předtím dělal filmu a my, když jsme dávali nějaký film do kin, tak my jsme ten film měl ve čtvrtek večer premiéru a my jsme v pátek ráno měli na stole čísla, že v Horní Dolní na to přišlo 16 diváků a v tom kině v Praze tolik diváků. Věděli jsme to úplně do absolutního detailu, když to knižní branži, pokud si čtete, že Harpl prodává tolik a tolik tisíc knížek, nevěřte tomu, to jsou fakt čísla, které nikdo neví. To je prostě jako úplně pro mě vlastně šok a považuji to za velkou chybu, se kterou se snažím trošku něco dělat, ale opravdu to naráží na tu konzervativnost toho oboru, že oni prostě nechtějí sdělovat, kolik čeho se prodává
A vlastně, když si čtete takový žebříčky knihku, co se prodává v knihkupectví, tak ty žebříčky mají v podstatě nulovou relevanci, protože ty vznikají tak, že ty knihkupci počíslují od 1 do 5 5 nejprodávanějších knížek v dané kategorii. Ten, kdo to sčítá, tak ty jednice dá 5 bodů, 4, 3, 2, 1, pak to sečte a ten, kdo má nejvíc bodů, je nejprodávanější knížka. Vůbec se tam třeba nepoměřuje to, že jedno to knihkupectví je Luxor a druhý je prostě nějaký malý knihkupectví někde. Takže ty žebříčky mají jako nulovou vypovídající hodnotu a jsou vlastně součástí jako nějakého marketingu, ale vlastně nemají nic moc vám jakoby o trhu neřeknou. A porovnání třeba se zahraničím, já právě jediný nejčastější věc, co dělám na těch zahraničních veletrzích, je, že si beru právě všechny ty ročenky, kde mají dopodrobna popsaný, kolik čeho, jak se prodává, jaká překladová literatura a podobně. U nás v podstatě jediný čísla, který víte, je opravdu ty tituly, které se prostě prodávají, protože těm se přiděluje to ISBN a podle toho to poznáte, ale o tom, jestli se nějakýho titulu třeba prodalo 100 nebo 2000 kusů, to musíte věřit tomu nakladateli, který vám to tvrdí. Určitě, my samozřejmě ty tvrdá data, tak ty máme zaznamenány, ale kromě toho tam vždycky se snažíme dělat dotazníková šetření, jak mezi těmi vystavovateli a nakladateli, tou odbornou veřejností, tak mezi těmi běžnými návštěvníky. A musím říct, že nám to strašně pomáhá třeba právě v tom, jak jsem zmiňoval, že dřív tam hodně lidi chodili kvůli tomu, že tam byly slevy na knihy. A občas se stane, že se ozvou knihkupci a stěžují si, že ten svět knihy je pro ně vlastně špatný v tom, že se tam lidi chodí kupovat ty levní knihy a pak nechodí do těch knihkupectví. A já jsem naštěstí právě díky té anketě jim mohl jasně ukázat, že vlastně sleva na knihy byla až někde na nějakém 7. místě důvodu, proč tam ten člověk jde, protože tím pádem se mohli i těm nakladatelům říct, jako vykašlete se na ty slevy, zbytečně naštváváte svý dlouhodobý zákazníky, což jsou ti knihkupci, protože ty slevy nejsou to, kvůli čemu za váma ty lidi tam jdou. Ty lidi tam jdou v první řadě, aby si s váma popovídali. A jak jsem říkal, často mnohem víc možná chodí si popovídat třeba s nakladateli a s těmi lidmi z toho oboru, než s těmi autory, protože vědí, že samozřejmě k tomu autorovi se dostane omezený počet lidí, když to tomu nakladateli tam může toho stánku přijít každý. Já se teda zpětám, co se řešilo před dotazem, vlastně se pědejí tím. Jaká je teda praxe v zahraničí, jestli by se dala teoreticky přinést i k nám, protože měli ty data podchytit? V zahraničí je to tak, že opravdu prostě všechny knihkupectví jsou napojena na nějaký jednotný systém a četní nebo jiný a ty data se opravdu sbírají, takže se přesně ví, kolik čeho, v jakém knihkupectví se prodalo. A vedle toho třeba si ještě platí jako nějaký takový ty velký výzkumní agentury typu Nielsen a tak, kterým ještě jako dopočítávají ty věci, které se týkají toho online trhu a tak, takže tam opravdu mají ty informace velmi detailní. U nás by to všechno jako šlo, ale prostě je tam opravdu velká jako nevůle toho oboru těch nakladatelů, že jsou prostě zvyklí, že do toho kolik těho prodal, nikomu nic není. A opravdu to tak jako berou a už jsem to zkoušel mnohokrát nějakým způsobem prošťouknout, protože teďka třeba situace kolem covidu, kdy ten obor potřeboval nějakou systémovou pomoc od ministerstva, ať už kultury nebo ministerstva financí, a teď jako operoval tím, že ten trh
má objem 7 miliard a tím pádem vlastně posílá státu na DPH někde něco kolem 700 milionů korun ročně, tak státe pomož nám, ale v podstatě to bylo, to číslo je jako kvalifikovaný odhad. Jakoby vychází z nějakých, jako, ona existuje zpráva o knižním trhu, kterou si můžete najít na serveru sečekana.cz, ale říkám, to jsou všechno vlastně kvalifikovaný odhady. To bych musel zaplout hluboko do historie, do toho, jak vlastně na začátku 90. let tady ty nakladatelství vznikaly a tam v podstatě fakt vznikla nějaká jako bariéra, kdy ty lidi jako nechtějí, aby jim soused viděl právě. Říkal, že ten veltrh střizuje nějaká ta asociace. Omezuje vás to v něčem při tom směřování? Ne, já v podstatě mám to zadání, je to ten svaz českých knihkupců a nakladatelů a já mám v podstatě zadání takový, abych jim vydělal na provoz, což v řádu toho našeho objemu, kdy to stojí 30 milionů, tak musíme každý rok ten milion zhruba odvést tomu svazu, aby on měl na svoje jakoby provozní náklady, což vám nijak zásadně ruce nesvazuje, protože prostě ten rozpočet se dá takhle jako ohlídat. A druhá věc je v podstatě, že mým cílem právě nemá být to, abychom byli ziskovou akcí, ale abychom byli akcí, která přivede jak fyzicky na tu samotnou akci hodně lidí, aby si tam prostě nakoupili knížky, prohlídli knížky, tak jako propagovali to čtenářství a vlastně rozšiřovali jakoby povědomí čtení a o knížkách. Takže v podstatě tohle je to obecní zadání a pokud já ho splním, pokud každý rok pošlu svazu ten milion korun a pokud ty lidi chodí, tak mi do toho vůbec nemluví, což je, musím říct, jako nejlepší práce v životě, co se mluví. Myslím, že to bylo hodně zajímavé, zkusit trošku uchylit to do toho, jak to funguje. A takže vám děkuju. A děkuju za pozornost a určitě příští rok je to od 11. do 14. května, tak určitě do Prahy 3 stojí to na návštěvu.